Takže čau, já jsem Kristián a já vás vítám u dalšího videa. A dneska to bude tag to nebo to. Do tohoto taguju Farmana TV. Jestli nevíte, kdo to je, tak si na YouTube napište Farman Games a vám to tam najde jeho kanál. Takže se těš a natoč to. Jinak seš mrtvej. A pochcat se a nebo se posrat. Já bych se radši pochcel. Protože, ne, já bych se radši posral, protože když se pochčíte, to jde takhle jako vidět, takhle prostě, a když se poserete, tak prostě to můžete tam skrýt pod těma teplákama. Takže posrat. Škola, anebo školka. Podle mě asi školka, protože ve školce se neučíte. YouTube, anebo Facebook. Když to tak vezmu, na YouTube se díváte na videa a nahráváte tam videa. A na Facebooku jenom píšete nějaký statusy a přidáváte fotky. Takže YouTube. Normální barák anebo panelák. Určitě normální barák, protože v normálním baráku můžete dupat. Což v paneláku dupete a vyskočí tam na vás babka, která vás má jít nekoštěte. Stolní počítač anebo notebook. Ještě notebook, protože notebook si můžete přenášet kamkoliv, což stolní počítač to ne. Počítač mám. Doopravdický peníze anebo falešné peníze. Být hluchý anebo slepý. Podle mě já bych byl radši hluchý, protože když jste slepý, vidíte hovno a můžete do něho šlápnout. Takže radši hluchý. Gogo nebo gamer. Podle mě určitě Gogo, protože má vtipnější videa. Tak jo, tohle by bylo všechno pro tohle dnešní video. Doufám, že se vám video líbilo a jestli ano, dejte like či odběr na můj kanál. A jestli se vám video nelíbilo, tak mi napište dolů do komentářů, proč a co bych měl příště zlepšit. A já se s váma loučím a zatím čus!